Ahoj Fošáci, nacházíme se v Třebíči na Karlově náměstí a dnes bychom vám rádi představili jednoho z našich patronů, kterým je jazyková škola For You. Tak pojďte za náma. Takže dobrý den, vítáme vás v naší jazykové škole For You a chtěli bychom vám ukázat vlastně, jak to vypadá za běžného provozu. Takže se prosím podívejte. Sprachkurse, Online-Kurse. Wir machen auch Sommercamps für Kinder. Manchmal ist es Konversation. Und wir machen auch Lager für Kinder. Und alles, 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 al